Ahoj, já jsem AJ z portálu d3pedia.cz a mám tu zase připravený pěkný, málohraný build. Tentokrát pro hráče, co až tak se nevyžívají v měření DPSka. Tenhle build je totiž pro hráče, které bych spíš označil za hračičky. Tenhle build budou mít party. Rádi budou ho milovat a vy se rozhodně budete vyžívat v tom, jak si s monstry budete pohrávat. No, celý buildík je založený na jednom předmětu, který se špatně dropuje, ale velice snadno kupuje. Momentálně ho na softcoreu v aukci seženete okolo 900 000. Předmět, o kterém mluvíme, se jmenuje Sledgefist a bez tohoto předmětu tenhle build rozhodně nemá smysl. A na této zbrani byste měli chtít buďto díru, socket a na life on hit game, a nebo only monk věc, která je dostat životy za utracený spirit. Zde také najdete využití pro jinak celkem proklínanou zbraň Echoing Fury, vzhledem k tomu, že vlastně vše bude v permastanu a také díky tomu, že monstra neustále přitahujete k sobě, tak Fear nebude vadit, ba naopak. Čím víc jsou monstra ovládána, tím lépe, a protože kdo si hraje, nezlobí a v případě zombíků nejspíš nekouše. Také můžete popřemýšlet ale spíše na softu o nějakém pěkném Stone of Jordan prstenu s mrazivým nebo i cold poškozením, protože se zpomalení krásně doplňuje s Fearem. Toto kombo je vlastně natolik ultimátní, že jsem ho zde musel zmínit i přesto, že samotná Crippling Wave, kterou si později představíme, to zpomalení už v sobě má, bohužel až při každém třetím útoku. No a o čemže tenhle build teda vlastně je? Je o hromadné kontrole davu a o non-stop toho ovládání davu bez pauzy. Hlavními klady tohohle buildu, a to jak na softcoreu, tak i na hardcoreu, jsou skvělý prostě na life on hit, na stýlování života, je skvělý na plošný stun, neboli omráčení, umí hodně a často oslepovat, blindovat, a postava se dokáže taky parádně healovat. K tomu nesmíme zapomenout častý Fear, který je ale výhodou, to, že monstra neutíkají v podstatě vůbec od vás, díky zpomalení, ten Fear jim to dává, je to skvělý. No ale teďka pojďme už teda na skilly. Crippling Wave s runou tsunami, je to velice důležitý skill, útočí okolo manka a má dosah 17 yardů. Dává plošné zpomalení a díky vašim zbraním dává plošný Fear a plošný stun. Čili máte velkou šanci, že všechny monstra, které neomráčíte, fearnete a při tom Fearu budou extrémně pomalé, takže nebudou utíkat daleko. A monstrum, co běží, ale nedaleko, je dobré monstrum, stejně jako zmražené monstrum. Prostě jsou ovládané a nic nedělají. Dalším skillem je Seven Sided Strike, skill s krásným poškozením na elitky nebo monstra s velkými životy. Runa nám poskytuje 25% šanci, že při zásahu nepřítele dáte stun po dobu 3 sekund. A tento skill vám může zachránit život, a nejen vám, i vaší partě. Další skill tu máme Cyclone Strike, což je další důležitý skill, který perfektně padne do celého buildu. Budete na sebe stahovat veškerá monstra v dosahu 32 yardů. A díky tomu, že máte plošný skill, budete mít i dostatek spiritu. Tento skill během boje vlastně můžete krásně spamovat, promačkávat a díky tomu se budete léčit přes pasivku a ideálně i přes vybavení, na kterém je dobré sehnat si životy za utracený spirit. Díky tomu, že vlastně všichni nepřátelé budou u vás, máte velikou šanci všechny plošně zastanovat, zpomalit a zafírovat. Jednoduše řečeno, udělat je bezbrané. Pak tu máme další skill, což je Blinding Flash, plošné oslepení, co více si přát, snad jen to, co dává runa. Po 6 sekundách přijde ještě jeden půlsekundový záblesk a všechny nepřátelé v dosahu opět oslepíte. Tuto runu volím proto, že chci mít co nejvíce plošné kontroly nad monstry, protože je mám všechny na sobě, chci mít co nejvíce pojistek pro případ, že by nastal problém. Dalším skillem je Serenitka. O Serenitě nemá cenu nějak dlouho mluvit, je to vaše nesmrtelnost a zároveň můžete pomoci i parťákům v partě dostat se ze zmražení, a pokud máte dobrý odhad, tak to zmražení se vůbec nemusí konat. A díky pasivce ještě ušetříte za znovu nadšení skillu 20%. Dalším skillem, nebo vlastně mantrou, což je teda taky skill, je Mantra of Retribution. U této mantry možná trošku nechápavě pohupujete hlavou, ale já tuto auru vřele doporučuji. Rychlost útoku je totiž pro vás a vaši partu nesmírně důležitá. Pro vás jako manka s tímto buildem je opravdu nutné mít velice rychlé útočení a každé procento je nesmírně znát. Vaše rychlost útoku by s touto runou neměla klesnout pod 2,20, spíše byste se měli snažit přesáhnout přes 2,50 a víc, ovšem ne na úkor rezistů a životů, protože všechny monstra budete držet na sobě. Co se týká alternujících skillů, tam je v podstatě z mého pohledu alternující jenom mantra. Například ta Mantra of Retribution nemusí být pro všechny nejlepší volbou a tudíž máte prostě pár možností. A když už bych tak vybíral mezi aurami, tak vlastně buď to Mantra of Healing v podstatě s jakoukoliv runou, nebo Mantra of Convictions, kde máte třeba zaručený zpomalení nepřátel o 30%, což dělá runa Deserten. No a pojďme na pasivní skilly. Tady je takový skvělý trojkombo, je tady Transcendence, je tady Resolve, je tady Beacon of Ytar. Co se týká té Transcendence, skvělá pasivka, která k tomuhle buildu perfektně sedí. Dostáváte 62 života za každý bod spiritu, který utratíte. A toto číslo ještě můžete podpořit dalším vybavením a neměl by být problém si dostat na 100 životů za jeden spirit. A když si tomu vezmete, že Cyclone Strike můžete vlastně spamovat non-stop, máte krásné healování. Co se týká Resolve, další příjemná věc, když už vám nějaké to monstrum odmítne umřít nebo potupně stát a čekat na smrt, můžete ještě díky plošným útokům snižovat nepřátelům jejich poškození. Skvělý skill je to jak na jednotlivce, tak do davu, přece jenom na své budete nabírat všechna monstra, tudíž se jejich oslabení hodí. Co se týká Beacon of Ytar, je to další dobrá pasivka a možná se může zdát, že by šla využít jinak, ale těch 20% snížení znovu načítání skillů je neuvěřitelně znát. Seven Sided Strike, Serenity, Blinding Flash z toho náramně profitují a to z vás dělá vlastně skvělého tanka, skvělého supporta. Co se týká samotného gameplaye, tam to není nic komplikovaného, naběhnete do davu, budete spamovat Cyclone Strike, samozřejmě budete držet non-stop Crippling Wave a vlastně o víc nemusíte starat. Když se vám bude zdát, že dostáváte příliš velké poškození, dáte Blinding Flash, mezi tím spamujete Cyclone Strike furt do kolečka, dokud máte Spirit, protože vás to krásně healuje, ty monstra to odhazuje, Crippling Wave dáváte vlastně stun, dáváte omráčení, snižujete mobu attack speed, snižujete mobu movement speed, takže útočí pomalu, skoro se nehýbou, jsou ve fearu. Mělo by to být naprosto v klidu. Když už vám ty moby dávají damage, je dobrý protáčet i tu mantru, protože Mantra of Retribution vlastně vrací poškození zpátky nepřátelům. No, tak to bylo teda dosti teorie. Přejdeme k praxi, já mám na ukázku si dáme Inferno 2, aspoň pro té. Zajdeme si na Fields of Misery, kde by mělo být hodně mobů. Takže se koukneme, jak to funguje v praxi a v akci. Tak, ale nabereme tady nějakou velkou skupinu, to je ono, všechno to přitáhneme a jak vidíte, v podstatě se to nehýbá, nic vám to nedělá, samozřejmě já tady na tomhle ukázkovém Monkovi mám málo rezistů, asi nějakých jenom 300, poměrně málo HPček, životů, 68 tisíc, no tak to se poměrně dá, ale jinak to není žádná sláva. Takže se občas můžu dostat do choulostivé situace před smrtí. Tak vidíte, je to všechno slow, vidíte tam spoustu fearů, ale ty moby vlastně neutíkají, protože jako jsou zpomalený. Je to krásně funkční. Dalo by se říct, že jedinou nevýhodou tohohle buildu je vlastně ta speciální zbraň, kterou vám ještě ukážu. Asi bych na ní neměl ukázat, protože řekl jsem, že kvůli ní to vlastně stojí a padá tenhle build. Takže proč kvůli tomu stojí a padá build? No podívejte se na to. Tahle zbraň má jenom 167 damage a ovšem má 48,1% šanci, že dáte stun. Je taky rychlá, má 1,56 attack per second, což je neuvěřitelná rychlost. Má dexteritu, má crit damage. Vidíte, vlastně tady tou zbraní všechno stanujete, ale neděláte damage, takže do druhé roky potřebujete něco silnějšího. Já mám tady to echo, který má Fear, toho Fearu si tam nemusíte nabrat co nejvíc. Co se týká ty Sledgefist, tam myslím může mít maximální stan na hit 50%, je opravdu asi problém jí sehnat. Ideálně buď to ať má díru, nebo ať má ten spirit za život, nebo spíš životy za spirit. Tak, pojďme dál. Dáme tady pár soubojů. Vy jste viděli, že to bezproblémové. Natáhnete, hodíte a je konec. Vlastně Níko mám furt, spirit, protože furt mlátíte vlastně do strašně moc hodně mobů, najednou zasahujete těch 17 yardů poslední ranou od Crippling Wave je neuvěřitelně znát. Vidíte i ten strom, toho moc nenadělal. Tak pojďte, všechno to na mě naběhne. Hodíme tam, plošný. Tak. Stále přitahujeme, takže stále jsme hezky plný, máme live on hity, mátíme do XX mobů najednou, nic to nedělá. Jak si můžete všimnout, těch 20% na tom snížení cooldownu, znovu načtení skillu je strašně znát. Mám v podstatě do každé bitky, mám znovu všechno načtený. Tak máme tu elitky, co pak umí. Umí toho z mého pohledu opravdu hodně, protože já nemám rezisty. Ale i přesto vidíte, že v podstatě nic nedělají, že mi zabíjí jenom ten mortar a molten, v kterém stojím. Že byste normálně, že budete mít normální rezisty, byli úplně v klidu. Tak, hodíme Seven Sided Strike. Podívejte se, jak ta elitka tamhle strašně dlouho v tom stanu jsou ty dvě. Už se z toho dostali. Tak, když se podíváte, dobojoval jsem a v podstatě Seven Sided Strike už je zpátky nabitej. Musíme si tady najít ještě nějakého velkého býsta. A tamhle je. Tak podívejte se, ten Seven Sided Strike je 20%, ten Blinding Flash, podívejte na to, už je to skoro načtený. A to jsem teprve jakoby v půlce té bitvy a už ho můžu hodit znova. Vidíte, je to naprosto skvělý. A ještě si pojďme ukázat sílu toho Seven Sided Strikeu. Nějakého samostatného. Aha, tady třeba na ten strom bychom to mohli jít zkusit. Nejdřív vybijeme tady ty miniony. Tak ještě tohle, malýho. Tak. Ještě tady jede jeden, jo. Tak podívejme se, nahážeme všechno do něj a podívejte, jak dlouho ten strom vydrží se nehýbat. To je strašná pomoc, když takhle budete mlátit do elitek. Já teda nemám moc damage. Přece nějakých 33 000 je opravdu málo. Ta druhá zbraň je na tom znát. Tak, máme tu další elitku, která bude hodně nepříjemná. Tak, oslepíme to všechno, stáhneme si na sebe. Tak už to pozdě nebudeme stát. Ty blesky taky samozřejmě dělají svý. Tak vidíte, i ty elitky jsou v podstatě neškodný, nedělají nic. Respektive neútočí, nemlátí tak, ale zase koukněte, krásně plošný stan, ta elitka se nehýbe z toho Seven Sided Strikeu až teď. A když se kouknete, doskákal jsem ten Seven Sided Strike a už ho mám v půlce zase na čtení. Těch 20% je prostě neuvěřitelná síla. No. A na tu samou elitku ho můžu použít znova. Opět krásně, dlouhej. Tak, tady teďka domlátíme. A já, i když na to se svým vybavením nemám, tak si zajdeme na Inferno 10. Zajdeme se do Weeping Hollow, na zombíky, nabereme jich, zkusíme jich nabrat třeba 15-20. Abyste věděli, jak skvěle to funguje i na vyšších MPčkách. Ale nejdřív musíme tady domlátit tohohle eliťáka. Což může být s mým poškozením trošku problém. No a když se podíváte, tak v podstatě on nic nedělá. Buď to je stunnutý, nebo běží někam pryč ve fearu. Tak. Byla teda ukázka gameplay, jak to vypadá, když na to máte. A teď se budeme podívat na to, když na to nemáte. Pokud tam nenarazím na elitky, tak by to nemuselo být špatné, mohlo by to být v pohodě. Tak, dáme si cementárku. A pokud to nepotkáme hned na začátku elitku, pojďme podívat, jak to funguje na 10. Slepíme. Tak. Já těm mobům sice nic neudělám, když se kouknete, oni neudělají nic mě. Vidíme si asi blind. Přihodíte se k sobě, teď dostanu druhý záblesk na chvíli. Vidíte, jsou prostě neškodní a je úplně jedno, co je to za monstra, pokud to nejsou stromy, které se nedají přitáhnout, ale dají se zastanovat. Tak v podstatě takhle si v klidu řežete a mlátíte furt do nekonečna. Tím přitahováním se healujete krásně. A zase si hodíme blind. Představte si, že vy všechno vlastně na sobě držíte, ta parta není zatížená nějakou defenzívou, může v klidu mlátit ty mobíky, je dobrý si tu partu i dohodnout, protože když máte všechno na sobě, tak je dobré, aby ty kamarádi v partě měli plošní skilly, plošnou damage. Protože máte všechno na sobě, tak se to prostě vyplatí. Představte si do toho teďka hodit třeba Earthquake. Od Barbara nebo něco takového, prostě něco plošního. Po případě Wizard, tam má taky Blizzard a podobné věci. Tak vidíte, funguje to skvěle. Já ještě ty zombíky domlátím. Možná, že ne. A já se s tím poperu. Ty dva už dáme. Haleluja. Ubil jsem to i na 10. Tak. To bylo teda vše na ukázku, já vám děkuju, že jste sledovali další málo používaný build, tentokrát s číslem 12, byl to Perma Stunmonk. No, děkuju vám teda, já jsem AJ, Jsem z d3pedia.cz, no a my jsme portál, co je vždy a za všech okolností na vaší straně, takže se mějte moc hezky a zase někdy u málo hraných buildů. Ahoj.